Na Zemi žily miliardy tyrannosaurů. Autonomní letadlo úspěšně zvládlo celý let bez pilota. Astronomové nalezli extrémně rychle rotující objekty. A NASA vybrala SpaceX pro let na měsíc. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Paleontologové již dokázali popsat, jak se měnila podoba zvířat, která v minulosti žila na Zemi, včetně toho, jak se v průběhu času vyvíjela. Nyní navíc přišli s metodou, jak odhadnout, kolik tvorů jednotlivých druhů žilo. Při počítání vybřelých druhů se přitom inspirovali postupem sčítání těch žijících. Metodu následně vyzkoušeli na populaci tyrannosaurů. Ze studie zveřejněné v časopise Science vyplývá, že po Zemi chodilo asi 2,5 miliardy jedinců druhu Tyrannosaurus rex. Metoda dodržuje tzv. Damutův zákon, který tvrdí, že průměrnou hustotu populace lze předpovědět na základě velikosti těla. Malá zvířata tvoří velké populace, jako třeba mravenci, naopak velká zvířata tvoří populace menší, příkladem mohou být sloni. Tyrannosaurus byl jedním z největších predátorů v dějinách, proto jich nemohlo existovat mnoho najednou. Když vědci zkombinovali paleontologické údaje o tomto druhu s Damutovým zákonem, odhadli, že nikdy nemohlo žít více než 20 000 těchto tvorů najednou. Avšak tento druh byl velice úspěšný a na Zemi žil miliony let. Podle odhadu žilo celkem asi 127 000 generací tyrannosaurů. Z toho vyplývá, že jejich celková populace od vzniku až po jejich zánik činila cca 2,5 miliardy zvířat. V přepočtu na rozlohu zase vychází průměrná hustota jejich populace na jednoho jedince na 100 km čtverečných. Pro představu to vychází asi na 720 tyrannosaurů na rozloze České republiky. Autoři však přiznávají, že jejich odhad je jen velmi hrubý, přesto je však dostatečně reprezentativní. Ve výzkumu by chtěli paleontologové pokračovat modelováním počtu dalších druhů dinosaurů, kteří žili současně s tyrannosaury. Doufají, že by mohli získat plastický obraz i toho, jakou kořistí se vlastně tyrannosaurové živili. Paleontologové oznámili podivuhodný objev pterosaura, jenž dostal přezdívku monkey dactyl, česky tedy něco jako opičkodaktyl, a mohlo se jednat o prvního tvora na Zemi, který měl takzvaně protistojný palec. Tento létající plas z jurského období může být nejstarším známým zvířetem, které bylo schopné dotknout se bříškem palce vnitřní strany svých ostatních prstů. Takzvaný protistojný či protilehlý palec je dnes typický zejména pro primáty. Výrazně přitom pomohl člověku, aby se mohl naučit ovládat nástroje. V dějinách evoluce se objevil vícekrát, tento případ z doby před 160 miliony lety je ale dle odborníků tím úplně nejstarším. Palec umožňoval monkey daktylovi lézt na stromy, možná se živit hmyzem a další kořistí, kterou ostatní ptakoještěři ulovit nedokázali. Skamenělé pozůstatky tohoto tvora byly objevené roku 2019 v severovýchodní Číně jako součást skály. Proto museli paleontologové využít tzv. Mikro CT skenování, aby získali 3D zobrazení fosílie. Snímky potvrdily, že kostra měla na každé ruce dobře zachovaný protilehlý palec. Téměř všechna moderní zvířata, která mají protilehlé palce, je používají k lezení na stromy. Typicky jde o primáty nebo některé druhy stromových žab, popsal paleontolog Rodrigo Pegas, který pozůstatky studoval. Jak zaznělo v jednom českém filmu, a skláři nebudou mít co žrát, to samé možná nyní bude platit o pilotech. Americký startup X-Wing totiž ukázal video, ve kterém autonomní letadlo dokázalo provést celý let automaticky. Firma již koncem minulého roku ukázala autonomní Cessnu Grand Caravan 208B, která je vybavena systémem Autoflight. Díky němu tak stroj dokáže pojíždět ke startovací dráze, vyhýbat se okolním objektům, vzlétnout, letět, přistát a nakonec se vrátit i zpět ke gateway. Systém Autoflight využívá kombinaci radarů, satelitní navigace, kamer, lidarů a údajů z ADS-B. Díky tomuto vybavení tak dokáže detekovat a vyhýbat se ostatním letadlům, ale také jakýmkoliv jiným překážkám. Firma předpokládá, že v budoucnosti bude jeden člověk na Zemi dohlížet na více letadel ve vzduchu, čímž by mělo dojít k citelné úspoře zejména personálních nákladů. Na palubě stroje je ale zatím pilot, který dohlíží na jeho správné fungování, nicméně v budoucnosti by letadla měla létat úplně sama. X-Wing se zaměřuje na nákladní dopravu,
V budoucnosti by tak mohla firma spolupracovat s velkými internetovými obchody a kurýrními službami, jež při doručování zboží po celém světě spoléhají na leteckou dopravu. Astronomům se podařilo identifikovat trojici nejrychleji rotujících doposud objevených extrémně studených hnědých trpaslíků. Data získali pomocí pozorování infračervené vesmírné observatoře Spitzer Space Telescope. Tato trojice hnědých trpaslíků byla vůbec poprvé zaznamenána v rámci pozemní přehlídky oblohy Two Micron All Sky Survey, která fungovala do roku 2001. Tito hnědí trpaslíci jsou asi stejně velcí jako Jupiter, jejich hmotnost se však pohybuje v rozpětí 40 až 70 hmotností Jupitera. Těmto objektům se také někdy říká hvězdy, které selhaly. Je to proto, že se těmto tělesům z důvodu nedostatečné hmotnosti nepodařilo zažehnout klasické termonukleární reakce jako u běžných hvězd. Dle odhadů se jich však jen v naší galaxii může nacházet až 100 miliard. Tým astronomů z kanadské univerzity objekty nejdříve identifikovali za pomocí dat z družice Spitzer, následně toto zjištění potvrdili pozorováním za pomocí pozemních dalekohledů Gemini North a Magellan. Nově objevení hnědí trpaslíci se kolem své osy otočí zhruba jednou za hodinu. Rychlost rotace tak byla určena na více než 100 km za sekundu. Pro srovnání, naše planeta Země rotuje rychlostí asi 0,47 km za sekundu, planeta Jupiter pak asi 12,5x za sekundu. Hnědí trpaslíci vznikají podobně jako planety nebo hvězdy. Svou rotaci získali při svém vzniku z rotujícího mračna plynu a prachu. S tím, jak se tyto látky koncentrovaly a smršťovaly, zvyšovala se i rychlost jejich rotace, podobně jako se zrychluje rotace krasobruslaře, který připaží roztažené ruce. I když mají ale tři trpaslíci rozdílnou teplotu, jejich rotace je podobná. Vědci z toho usuzují, že existuje limitní rychlost, po jejímž překročení dochází k sebedestrukci tělesa a rozptýlení jeho hmoty do okolí. Zdá se tedy, že tito trpaslíci se nacházejí právě na této hranici. A máme tu poslední zprávu. Americký národní úřad pro letectví a vesmír si pro svou příští misi na měsíc vybral k výrobě lunárního přistávacího modulu společnost SpaceX podnikatele a vizionáře Elona Muska. Půjde o součást mise Artemis, která vrátí člověka zpět na měsíc. Firma Elona Muska tak ve výběrovém řízení porazila konkurenční společnost Blue Origin Jeffa Bezose a dceřinou společnost firmy Leidos podnik Dynetics. NASA loni přidělila všem třem společnostem asi 20 miliard korun či 800 milionů eur a desetiměsíční smlouvy pro zahájení prací na vzorcích lunárního modulu v rámci programu Human Landing Systems neboli HLS. Blue Origin dostal 12,5 miliardy korun či 480 milionů eur, Dynetics získal 5,5 miliardy korun či 200 milionů eur a SpaceX získalo necelé 3 miliardy korun či 112 milionů eur. A i přesto, že SpaceX získalo nejnižší sumu, s projektem pokročilo nejdále, své prototypy Starship totiž již testují. NASA tak vybrala pro HLS pouze firmu SpaceX, nejen díky pokrokům v testování lodě Starship, ale také z důvodu, že Elon Musk nabídl nejnižší cenu za tento projekt 3 miliardy dolarů. Návrh Blue Originu byl výrazně vyšší a program od Dynetics byl prý ještě dražší. Dle neověřených informací rozpočet NASA přidělený na program HLS nebyl dostatečný ani pro nejlevnější návrh, SpaceX však prý dala Národnímu úřadu slevu. Většina expertů přitom očekávala, že NASA vybere dva ze tří soutěžících týmů, avšak rozpočet je tak napjatý, že si agentura nemohla dovolit dál platit dva vývojové týmy. SpaceX tak obdrží financování ve výši 62 miliard korun či 2,4 miliardy eur a misi podnikne sama, pouze ve spojení s vybavením NASA. Před samotnou misí s lidskou posádkou však proběhne test bez astronautů, aby se ověřila bezpečnost chystaného lunárního modulu. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavý odkazy. Tak tohle bude všechno, já jsem Farky a těším se na vás zase u dalšího videa. Čau.